Pane řediteli, městské lesy vlastně spustili nově farmový chov. Co to pro Hradečany znamená? Je to takový zpestření a další atrakce v lesích, že jsme chtěli ukázat ty místní druhy živočichů, které zde nemohou potkat nebo málo kdy potkají, a tady vlastně můžou se s nimi denně setkávat a hodit jim i něco dobrého k snědku. Konkrétně jaká zvířata tam Hradečané uvidí a kde se to místo nachází? V tom farmovém chovu se dají chovat samozřejmě jenom určitá zvířata a nejvíc přizpůsobivý a nejméně náročný je divoké prase. Takže za Černou strání, kdo zná rybní kolšina novodobí, tak naproti němu je u Hradečnice postavena obůrka, která má zhruba půl hektaru, a jsou tam dva divočáci, kteří snad na jaře budou mít mláďata. Co se týká třeba krmení této zvěře, jak to bude? Vzkázal byste vlastně návštěvníkům městských lesů, jestli dodržovat nějaká pravidla? Vždycky se musí dodržovat nějaká pravidla. Ty pravidla jsou stanovené i písemně na těch pozorovatelnách a v provozním řádu, který najdou u toho farmového chovu. A jinak divočáci nepohrdnou skoro ničím a nejradši mají suché rohlíky a zeleninu. Předpokládáte, že vlastně se tahle záležitost rozšíří ještě? Teď mluvíte o tom, že tam jsou divočáci, budou tam i jiná zvířata výhledově? Už teď odkacujeme protější pruh lesa na danší zvěř, která potřebuje větší prostranství, a tam bude zhruba hektar a půl oploceného pozemku. V současné době žádáme územní plán o souhlas a do léta by měla být tato stavba postavena. A lidé by mohli dále vlastně chodit a navštěvovat dvě atrakce místo jedné.